Zdraví vás Vodny, opět v Subnautice. Tady, jak si můžete všimnout, tak jsem hru kompletně restartoval, pustil jsem se do ní odznovu. A jak vidíte, v inventáři po 10. updateu přibyly tady ty blueprinty na postavení podmořské základny. Jinak, proč začínám odznovu? Pro ty, kteří nevíte, tak měl jsem problém s uloženou pozicí, kdy vlastně, když jsem ji nahrál, tak ten můj záchranný modul byl zaseklý v grafice, byl pod vodou a nedalo se s tím vlastně nic dělat, takže vůbec se nedalo hrát, navíc ta hra se dostrhala. A já, když jsem nad tím přemýšlel, tak jsem přišel asi na důvod, proč tomu tak bylo. Protože já jsem v jedné fázi té hry, vlastně když jsem byl v tom záchranném modulu, tak jsem si neustále vyráběl krabice, do kterých vlastně můžete jako náhradní úložní prostor ukládat nasbírané předměty, a ty krabice se hromadily v té ponorce a už jich tam byla hromada, kopice, a možná prostě se ten fyzikální engine to prostě nezvládl, objevila se tam nějaká chybka, tím pádem ten záchranný modul byl tak těžký, že se prostě vlastně ponořil. Sice při tom hraní to tam nebylo, objevilo se to až při té nahrané pozici, ale prostě mohla to být tady ta chyba. Navíc to sekání, kdy vlastně ta hra se neskutečně trhala kolem toho mýho modulu, když jsem plaval, tak to taky mohlo být způsobený těma předmětama, který vlastně když odhodíte, tak oni plavou ve vodě, zůstávají. Takže vy, když nazbíráte nějaký ty fragmenty pro výrobu vlastně různých tady těch předmětů, tak pokud vy se jich zbavíte, tak oni neustále plavou ve vodě a samozřejmě zatěžujou ten fyzikální engine té hry, takže z toho důvodu vlastně jsem tu hru restartoval, hraju tedy úplně od začátku. Není to živé komentování, protože prostě chci vám ukázat zrychleně kraftování, hlavně tady v tomto videu, ale určitě si počkejte na konec videa, protože jsem se na konci videa dostal do takového krásného místa, který jsem vám ještě předtím žádným videu neukázal, byla to tedy vlastně náhoda, ale o to je to tedy hezčí. Takže v tuhletu chvíli vlastně se snažím vyrobit si ty základní věci, to znamená nůž, kyslíkový lahve, abych měl více kyslíku, potom vylepšit si ty ploutve, abych plaval rychleji, a potom už se vlastně vrhnu na Seamod, čili tady už vidíte tu kyslíkovou lahev, jak si vyrábím, a na ten Seamod, což je ta osobní mini ponorka, se kterou si můžete dostat už do velice zajímavých hloubek a míst, kam se tedy normálně dostat nelze. V těch předchozích videích jsem prakticky to kraftování, tu výrobu těch předmětů nějak neukazoval, takže tady v tomhle videu to uvidíte, vidíte teď tady v praxi, teď si zase vyrábím lepší ploutve. Takže vlastně, jakým způsobem to v Subnautice funguje? Ten svět obsahuje různé nerostné suroviny, které tam pod vodou můžete nalézt. A základní takovou surovinou je copper, což je česky měď. Tu naleznete v usazeninách vlastně písku, to jsou takové prostě, vypadá to jako kameny z písku, které když rozbijete, tak vždycky uvnitř najdete nějaký ten nerost. V tuhle chvíli je to kopr nebo titánium. Potom v lokacích, které jsou těžko dostupné nebo dál vzdálené, tak tam najdete zase jiné suroviny, jako například zlato nebo lithium. To jsou takové nedostupné suroviny, ty prostě v té oblasti, ve které se nacházíte na začátku kolem toho záchranného modulu, tam prostě nejsou. Co je super, tak je to, že vlastně ty nerostné suroviny jsou v určitých prostě oblastech
a jsou prostě specifický pro ty oblasti. Není to vyloženě úplně náhodně poházený prostě po zemi, takže prostě zlato tady v této oblasti nenajdete. K výrobě těch základních předmětů slouží tenhle ten fabricator, tahle ta krabička, kterou máte v záchranném modulu, kam prostě přijdete a v případě, že máte ty suroviny, které potřebujete, tak ikonky se vám takhle rozsvítí, ikonky těch předmětů, co si můžete vyrobit, prostě jenom kliknete a oni se vám vyrobí. Vždycky je u nich nápověda, takže víte přesně, jaký zdroje musíte nazbírat. Mně se teda často stává, že prostě to zapomenu, takže se furt vracím. Ideálně je mít na pozadí otevřenou Subnautiku, Wikipedii Subnautiky, která je na stránkách hry, a tam si vždycky naklikat to, co zrovna potřebujete. Tady vidíte, jak se zaseknul konstruktor na dně, v podlaze vlastně záchranného modulu. Teď už jsem ho sebral a teď ho tady vlastně vyhodím tady na vodu. Vždycky vy si ten konstruktor můžete složit a můžete si ho přesunout kam potřebujete, protože potom, až se dostanu snad někdy k tomu kyklopovi, tak samozřejmě nebude mít smysl si tady vyrobit ponorku, tu velkou ponorku kyklopa, která by se prostě hned zasekla na dně, protože zase taková hloubka tady není, takže ten konstruktor si dám trošičku dál, kde už je nějaká větší hloubka a tam vlastně si nechám vyrobit toho kyklopa. Tak vidíte, že ještě nemám zdroje na postavení Seamota, protože jsem tady vyráběl jiné věci. Tak. A teď co tady vidíte, je Fragment Analyzer, čili tato krabička analyzuje fragmenty, které můžete najít různě podně a vlastně tyhle ty fragmenty vám potom po té analýze zpřístupní blueprinty, čili plány těch věcí, kterých se to týká. Takže abych já si mohl vyrobit Seamot, tu osobní ponorku, mini ponorku, tak nejdřív musím najít ten fragment. Ten fragment už jsem našel, vložím ho sem. Teď teda vidíte, že jsem tam vložil tedy tu stázní pušku, se kterou je možné vlastně jaksi paralyzovat nebo zachytit například některé ty ryby nebo ty vlastně žraloky, které vás ohrožují, tak je možné zachytit na místě, abyste mohli kolem nich proplout. Jen tak pro zpestření, to, co teď tady vidíte, tyhle ty příšerky, tak ty se jmenují Gazopod a teď zmizí. Nevím proč, asi zase nějaká možná chybička, ale oni jsou v podstatě neškodní, akorát, že takhle prdí, no. Co se dá dělat, no, tak si prostě pšouknou a samozřejmě ten pšouk vám může ublížit. Ale jinak jsou neškodní, mírumilovní, vydávají takový zvuky, vždycky poznáte, že jsou na blízku a hezky se na ně kouká. Teď jsem tady sebral vlastně křemen a rozbíjím ten limestone, sbírám, teď nevím, jestli jsem ho sebral, copper, čili tu měď. A jdu hledat, teď nevím, co jsem hledal, podle mě křemen. Tady ta baterka spotřebovává baterii, takže je potřeba na to dávat pozor. Ten postup toho kraftování je následující. Sbíráte ty suroviny nerostné na dně, fragmenty, přinesete si je sem, tady si z toho prostě postavíte to, co potřebujete, vložíte případně tady do toho analyzátoru k analýze ty fragmenty, aby se vám vlastně vytvořily ty plány na stavbu ponorky a prostě takhle jedete neustále dokola. Není to vůbec stereotypní tak jako třeba u jiných her typu prostě Minecraft, protože tady skutečně se musíte vždycky nějakým způsobem, že jo, zamyslet to, co potřebujete, se nachází tam, aha, tak to je v mělkých vodách, to je v hlubokých vodách, to je vlastně tamhle, kde žijou
žijou ty žraloci, kteří vám mohou ublížit, a je to skutečně prostě zajímavější, pestřejší, než se může zdát. Teďkon tady mám velice zajímavou situaci. Pro výrobu tvrzeného skla, které je potřeba k výrobě kyklopů, potřebujete tento zub, který teď jsem sebral. Tento zub vypadává těm žralokům, kterým se říká Stalker. Podívejte, jak na mě útočí, jo? A zase se vrací. Tohle to byl opravdu hektický moment a vyčkával jsem několik minut, abych ten zub mohl sebrat. Ale abych se k tomu vrátil. Ten zub těm Stalkerům vypadává v situacích, kdy oni pojídají nebo do úst, do huby vlastně naberou materiál, to železo, které se válí na dně, oni ho prostě naberou a přimístí ho na nějaký jiný místo a v tu chvíli vlastně vypadávají ty zuby. A to je další prostě super, super taková zajímavá věc, když by prostě potřebujete tady tuhletu sloučeninu pro výrobu toho tvrzeného skla, tak vždycky víte, že vám půjde okejhák. Ještě úplně na začátku jsem zapomněl říct vlastně, že já hraju tu Subnautiku v tom volném módu, v tom freedom módu, takže já i když zemřu, tak sice přijdu o nějaký věci, které mám v inventáři, ale objevím se vždycky v tom záchranném modulu. Jinak pak tam jsou ještě dva další módy. Jeden mod je, že se tady musíte o sebe starat i v tom smyslu, že se musíte obstarat potravu a pitnou vodu. Ale poté, když vy zase zemřete, tak se objevíte v tom modulu. A další, ten hardcore mod, má tu definitivní smrt, čili když zemřete, tak prostě hrajete kompletně od začátku. Jinak tím 10. updatem se spousta vlastně těch plánků na výrobu, já nevím, mikročipu a dalších součástek, které jsou potom potřeba k výrobě toho kyklopa nebo těch podvodních základen, tak vlastně už se objevila v tom inventáři, takže tam nebude potřeba hledat jednotlivý fragmenty. Nicméně tady to teď vidíte, no, teď se zase vracím do normálního, do toho klasického inventáře. Tak a vlastně v tomhletom videu, nebo v této části, v této fázi hry, jsem se prostě snažil vytvořit si potřebné zdroje pro výrobu té osobní miniponorky. Což tedy zahrnuje výrobu toho konstruktéru, přes který vlastně si to potom postavím. Další takovou zajímavou součástí té hratelnosti je změna z toho dne na noc. Ta ve hře není jen tak pro efekt nebo pro srandu králíkům. Ona má taky funkci, protože v noci je ten podvodní svět vidět tak trochu jinak. Prostě ten život v noci je takovej, bych řekl, barevnější, svítivější, zářivější a taky je to důležitý pro sbírání některých surovin, jako je právě tady ten křemík, který v noci takhle krásně září a je vidět mnohem víc než přes den. Nevím, jestli je to nějak udělaný, že já prostě ho přes den na něj moc často nenarazím, ale v noci je prostě vidět všude, tak je možný, že se prostě tam vygeneruje, ale je prostě taky možný, že prostě přes den ho skutečně nevidím, ale tady je teďkon vidět na každém kroku, takže to je taky taková zajímavost, že ten příchod noci, vždycky když naskočí noc, tak si říkám a jdu na křemík. Co je vůbec potřeba k vytvoření kyklopa? Tak vězte, že toho není úplně málo a hlavně některé ty prvky jsou těžko dostupný. Takže potřebujete 5 kusů takzvaného plasteel ingot, což je cihlička speciální, sloučeniny speciální oceli. A tu si nejdřív musíte vyrobit. Tu vyrobíte z 10 kusů titánia,
respektive z titánium ingotu, což je zase cihlička titánia, kterou vyrobíte z 10 kusů titánia a potom v kombinaci s litiem vyrobíte si jednu cihličku toho ty speciální oceli. Litium je těžko dostupný, běžně nenajdete ve velkých hloubkách, v nebezpečných místech a já jsem na ní narazil až při tvorbě tady tohohle videa. Takže v podstatě potřebujete 50 kusů titánia a 5 kusů litia. Dále potřebujete takzvaný enameled glass, což je smaltované sklo, nebo já tomu říkám tvrzený sklo. To vyrobíte z jednoho kusu skla v kombinaci s tím zubem toho Stalkera, jak už jsem o tom mluvil. Dále potřebujete advanced wiring kit, což je speciální elektroinstalace, kterou vyrobíte ze dvou kusů zlata, který je taky opět těžko dostupný až ve velkých hloubkách. Uvidíte, no nebudu prozrazovat. A mikročip, takže dva kusy zlata a mikročip. A dále samozřejmě potřebujete plánky na kyklopa, který ale už jsou v tom inventáři dostupný. Jak vidíte, není toho málo. A já už teďkon se blížím ke konstruktéru a jdu si vyrobit tu svoji mini osobní ponorku. A to vyrábění vidíte teďkon v akci, jak takhle ten laser vlastně tu mini ponorku vyrobí ve vzduchu a spustí takhle elegantně do vody. Je to prostě super, nemůžu se dočkat, až budu mít vlastně, až se mi takhle bude vyrábět ten kyklop. Samotný ten proces toho vyrábění bude ale trvat určitě déle, nebude to takhle během 10 vteřin vyrobený. Tak, teďkon tady jsem na prohlídce toho Seamota. Vidíte tady ze spoda tu baterii, power cell, která samozřejmě se vám vybíjí. A je potřeba tedy na to dát pozor a ideálně mít v inventáři sebou náhradní. Tak, tady je vidět skrz vlastně to ochranné sklo i dovnitř, je to si myslím velice pěkně zpracovaný, je takhle designově a vypadá to moc dobře. Mini ponorku můžete běžným používáním poškodit, když s ní budete prostě třískat o skály, nebudete si dávat pozor, nebo i třeba při útoku toho Stalkera. Tak a teďkon už se vydávám stříct prostě dalšímu dobrodružství, napálil jsem si to někam do neznáma a to je prostě vždycky takový ten okamžik vzrušení, kdy nevíte, kam se dostanete. A já jsem to zrovna trefil dobře. Během vlastně tady týhletý jízdy jsem si potom uvědomil, že jsem si nevyrobil kompas, což je důležitý potom pro tu orientaci, abyste prostě věděli, že jo, jakým směrem jste se vydali a kam se tedy máte potom vydat dál. Nicméně, taky na co jsem zapomněl, podívejte se, už jsem tady v nějaké průrvě a už to začíná být dramatický a zajímavý a vzrušující. Wow, to je prostě nádhera, to je úžasný. Hloubka 160 metrů. Super, prostě krásný prostředí, tajemný a zase to má prostě neskutečný grády. Teď on tady na zdech ty nánosy, no co by tam mohlo být, člověk si řekne titánium, šup a je tam zlato, jo, takže sem musíte pro zlato, jiného prostě nenajdete, než takovýchto už velikých hloubkách. A prostě v tomhle tom je ta subnautika úžasná. Vlastně vy v té vodě, když plujete, tak vy vlastně pořádně nevidíte, kam plujete. Není to jako v běžných prostě, že jo, 3D střílečkách, kde vidíte stovky metrů před sebe. Tady prostě ta voda vytváří, by se dalo říct, takový ten fog of war, známý ze strategií, že kdy vy vlastně se prostě můžete, že jo, krásně i ztratit. To je prostě nádherný tady to prostředí. V inventáři taky, jak tady můžete vidět, tak na té páté pozici mám vytvořenou elektronickou vlastně bojku, kterou já když vysadím, tak vlastně mi to bude signalizovat to místo stejně tak, jako mi signalizuje ten můj záchranný modul, ale to si necháme až na příště. Uložil jsem si tam pozici a uvidíme tedy, kam mě to zavede dál. Pro tuto chvíli je to ze Subnautiky ode mě vše. Já budu velice vděčný za vaše komentáře, vaše podněty, nápady. Napište pod video a zase se někdy budu těšit na další dobrodružství v této úžasné hře. Já jsem Vodny a mějte se krásně. Ahoj!